Dobrý den. Ještě to nemáte? Mám, ale to těšíme. Tak dobrý, tak já se prostě hlasím. My se uvidíme někde. Já si to přečtu a... Uvidíme. Jo. Neuběhla nám ani druhá minuta a první střela domácích na branku končí golem FK Rumburg, TF Překov 1-0. Autorem vedoucí branky Rumburka byl hráč číslo 7 Lukáš Burda. Thank you.
rodiče, pojďme se nahrnout. Thank you.
Pojď. Thank you.
29. minutě došlo první vynucené změně v sestavě hostů. Odsouhl hráč číslo 7. Václav Bedná. Na řadě je hráč číslo 5. Lukáš Vindl. Thank you.
Že rozhodčí se jako odmínčil první poločas mistrovského utkání první A třídy mezi FK Rumburg a TS Třekov. Domácí FK Rumburg zatím vede po těch 45 minutách 2-0. Branky dávali Gorda ve druhé minutě, ale 33. připojil branku Demetr. Všechny na světě na 59, ještě víc to nejleží.
11 a 42 a pak už si to nic. Thank you.
Debil, vole. Vole, jak to přihrává ten kokot, tyho. Thank you.
mistrem světa. Yeah.
Ten Pilko, to je kokot, ty vole. Nehodím to, sorry. Já to hodím, běž. Ty kurta, ti mám, to je? Váň, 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 váň
nevyvádějte. Yeah!
Yeah.
před malou chvíli v 80. minutě hosté znovu střídali. Postoupil s číslem 8. Postoupil s číslem 8. Dominik Vozák. A ještě přišel s číslem 4. Jan Bubla. Autorem branky do záruky, protože nebylo možno identifikovat střelce. Pravděpodobně jako vklada. Číslem 11 jako vklada kapitán Brusla a nahrazuje ho číslem 14 Jiří Hejduk.
78. minutě FK Rungel po třetí vystřídal přeřiště, odešel s číslem 9 Demetr a nastoupil s číslem 13 Tomáš Bednář. Právě v této chvíli ukončil dnešní utkání. Ve kterém domácí FK Rungurt porazil soupeře TS Střekov 3-0 po poločase 2-0. Jak se toto utkání promítne v tabulce, FK Rungurt se posune z 36 body na šesté místo, Střekov zůstává za ním s těmi 34 body. Dotáhnout se můžou na ně ještě Křešice, které mají 31 bodů, ovšem mají velmi těžké soupeře Rožnici nad Labem. Rekapitulaci dnešního utkání. Rungurt porazil TS Řekov 3-0, po poločase 2-0. V dalším kole, to znamená za týden, náš Celek bude mít volný termín. Za další týden nastoupí v Boušovicích a sezonu uzavře 15.6. na domácím hřišti s juniorem Děčín.